Pojď. To je živě, to je v pohodě. Jenom dojdu a hned má do věcí. Zabrala půl hodiny, co půl hodiny, 2 hodiny. To je maratonec, ten je hezký. Víš, jak to jde? Nijak. To mě neříkej. Slabota? 11. rozhodne? Jo, on už rozhodne teda. To je největší, myslíte? Dívám se, že na té mojí místě nikdo nesedí, že se tam Víťo, podej štípačky. jo. Tam nevím, jestli mají zpětů. Jo, to už to má úplně rozšňatý. Vykoštuje, nevíš? To je 53. To je větší zápas.